Strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. No a já se pustím do Ačka. Na stole byly 4 talíře. Ve skříních bylo 2x více. Ve skříni bylo nevím kolik talířů. Jaká je otázka? No, otázka je, kolik talířů bylo ve skříni. Dáme se do toho. Takže na stole 4. Ve skříni ne 2, ale 2x více. Co to znamená? Krát více násobím, 2x více násobím 2. Takže už to vidím. 4x2 rovná se 8. Ve skříni bylo 8 talířů. Toť ukázka Ačka, nyní sami tužka, papír, výpočet, aspoň ke každé slovní úloze příklad, no a vypněte si, přerušte si video, no a já vám za chvíli ukážu řešení. Takže vypínáte teď. No, a teď jste si zapnuli a já vám ukazuji řešení. Podíváme se na úlohu B. Jana měla 42 korun, Verča měla 7x méně. Takže 42 a 7x méně. Krát méně dělím, 7x méně dělím 7. Takže 42 děleno 7 rovná se 6, Verča měla 6 korun. Cčko, Libor vyřešil 21 úkolů, Jana jich vyřešila o 3 méně. Jana vyřešila o méně, odčítáme 3. Takže 21 bez 3 rovná se 8. Jana vyřešila 18 úkolů. Petra uspořila 81 korun. Petr uspořil o 9 korun více. O více přičítáme o 8, více přičítáme 8. 81 plus 8 rovná se 89. Petr uspořil 89 korun. Ečko. V jedné krabici bylo 5 bonbónů, v 6 stejných krabicích bylo takže 6 bonbónových krabic. Takže 5x6 rovná se 30. V 6 krabicích bylo 30 bonbónů. Eda psal úkol 7 minut, Jirka ho psal 4x déle. Co znamená krát déle? To je vlastně krát více, čili krát více znamená násobit, 4x déle více násobit 4. 7x4 rovná se 28, Jirka psal úkol 28 minut. Ten si teda dal. Jitka má v aktovce 4 knihy, Kamila jich má o 3 více. O více přičítáme 3, protože o 3 více. Kamila má 4 plus 3 rovná se 7 knih. Tak v rychlosti jsem prošel všechny úlohy. Doufám, že dokážete používat krát více, krát méně, o více, o méně.